Zar Sunet. Občas streamujeme, no, tak se dáte koukat na co okolo. Když tak můžete klidně přijít Husaj. Bros, restart on Empire Edge. Máš blbý. Zám budeš muset zvednout zbraň. Ona není dosažena. Prochy jsem musel přijít zblízka podívat, kdo ho healnul, že? Ano. Jsem tak jak. Tak ty vole. Kurva, on mě dal, vole, jednou ranou, vole, revolverem do hlavy, ne? Tak co to je, do piče? Takže jenom jednou do hajzlu. Na vaše zdraví připijím já svoje kurvici nebudu, zdar. Dík, vlaka jsou tady dopředu. Na střeše je. Jsem potřeboval hoští. Vykopněte tečka, tam někoho, vole, tady čekám, slyším. Vole. Oh my god. Čo, Ahmed, vole, vyprcanej, vole, s automatikem. Chcipni, ty žide. Streamuju, vole. No a co? Ahmeda nemá nikdo rád, vole. Když byl dobrý tam ten, vole. Takovej ten, vole, jak mluvil ten břichomluvec. Silent! I kill you! Jak dělal, to nevíte? No. Ty vole, to je ten břichomluvec, má loutku a to je Ahmed Kostra, ne? To jste neviděli? Ty pičo, vole, to bylo dobrý. No, to byl úplně výborný, vole. Prdele jak hovado, vole, tak to vám najdu, vole, vám pošlu. Start. In 1 hour. To je piča. Ještě máš ten auto jim, ty kundo. No, co teď Ahmede, vole? Thank you. No. Nemám něčem nabitý do hajzlu, musím se stát. Tyve, zase prohráváme, tyve, hrajte něco. Hele, za hodinu hrajeme, jo? Co? Nic, kuličky, vole. No, to ty já neumím. Kurý. Nazdar, Dave. Čau. Jdeš hrát taky? Počítáme s tebou na komples. To jsou spawny, vole. Jo, jo, já přijdu, no. Jak přijdeš? Já jsem se teďka přišel jenom rozcvičit a tak za... Ve 9.40 budu zpátky. Jo, takhle, dobrý, dobrý. Ve 22 to já začíná. Tržbu, no a já mám tržbu dole ještě, víš, já mám... Dává, ti nikam neuteče, vole. Hele, napiš tam dneska vše zdarma, vole, máš to tam do rána. No a sniper, bacha, jo. Kryjou plameny, heč. Zvedl mě dým, pánové, stále čekáme. Ty vyprcanej Ahmede, vole, táhni někam za hodinu hajzlu. Můžete očekávat stream Gfighters a spol versus Irak. Kurva, ne, domination. Conquest 12 na 12. Uvidíme, co se to vyklube. Stav hovno. Já vám najdu toho Ahmeda zatím. Co už jsem našel, tady dvakrát. Jo, ne. To je vůl, vole. Mrtvý terorista to je, Ahmed. No není právě. Běhá tady s automatikem. Mrtvej bude, až ho potkám, že jsem si vzal taky automatika. Viděl jsem tě, zase jsi mi ho vyžral, prochy, ty vole. Hej, ty vole. Já si ho nahituju, vole. Však na to vždycky prochy čeká, na to pozor. Jo. On jak vidí, kdo ho někdo někoho hitne, jak on ho hnedka jde zabit. Vyžrat. Já. 3, 4. Ty králu. Ty vole, kam jsi zmizela žena, vole? Ty vole.
Co tu se dělá? Sakra. No víš to, nedostanu to, paku a mám klid. Ten je dobrý, vole. Už se budu do hry. Akorát to nemůžu najít, vole. Jsem u vás. Otevři sklad, Robo. Co si tady dáme, Aši? Tady si dáme tohle z toho, bude to dobrý. Right, son. Right, son. Jdeme na to. No. Přesně tak. Co? Co? Už to mám odemčený. Tady je, vole. Jo, to bylo vlastně zdej. I'm sorry. Zabil jsem. Tak pojď. We are losing objective butter. U vlaku jsou jak troubové. Na Ačko běží klasicky úplně. O, někdo profesionálně tady hodil smokého. Nevidím vůbec nic do píči. Myslím si, že to je ta úloha toho smoku, no. Ale... Ne, vole. Myslím si z toho střík do trenek, ty vole, který nemám. Poslední tu jsem, vole, nevystřílil. Tady je nějaký klan FBI, vole. Jo, ty to je Ahmed, vole. Jo, ale už je tady víc, jo. No já vím, to už tady dlouho, vole. A dostávají, co to je. No, vole, teď Ahmed mě teda zabil, no. We are losing objective butter. Ahmeda jsem už dal jednou zatím tady. Neboj, vole, ničeho se neboj. Já tu za to mám. A nejlepší je, že má název, vole. Byli pod vlakem. Pod vlakem je dole. Ty čo zas ten buzerant, vole, Ahmed zase nech s automatikem, vole. Kurva, au. Ale se nejradši jenom odpálí pucerant, tedy. Hoši, to je dobrý pivo. Hele, máme dvě vlajky, jsou to trotly. Takový to, co mečí. Ty vole, mečí. Ležijou, vole, ve vlaku, vole, kokot, vole. No. Čo ty Ahmed je vyprcaný, by se někam odpálit, vole. No se, vole, nedáváme na určitý hráče, rozumíš? On to se na to podívá, bo já to je naštvaný, vole. A pošle na tebe FBI, vole, rozumíš? No oni jsou, oni se jmenují FBI, vole. Co máš granáty, když tam nikdo není, je tam, vole, já se tady leží, vole, tak canka, vole. Ty
No to byl profi? Co? Dobrý, nic, já jsem si to... Uklad, náč, uklad! Blbci blbí! Hakl! Je tady hakl! We control all objectives. Jsou v cánky, na něm je stačí mít. Deepzip, jsou tady kluci od tebe, vole. Kube. Ale ne, nemyslím je, vole, ty jsi se tady zabíjel ty, teď. To je FBI. A kdo má sentry, kdo má sentry? Kolo předtím tady byl, já ne. Tady je někdo ve vlaku. Jo, slyším sentry ve vlaku asi, no. Sentry je naše, jo. Dobrý. A Bčku jsou. Objective button. Drop that ammunition! To je dobře, jedu na tým dač. Tamhle někdo jede slajdu. Raději se za vlajkou, raději se za vlajkou. Macha v baráku, jo? Někde. A střílí rokety, vole, vím odkáď, ale jdu tam, ale nevím, co najdu, vole. Nevidím ho. A já už ho vidím. Mám ho. Ne, ta skurvovina, mu ještě zničím. Už to není, jo? Barakama ze středu, jo? Hele, kole, dietíme je, vole. Sajte na ammunition! Dietíme je! Nějaký FBI, vole. Trochy neboj se, le- něco hlubí. No pozor, to je lepší než za 15. Sajte ammo! No. Podáčka, jo? Achmed dole. Na třečku. Ty vole, mě našli náboje. Další tam je, další! Ty vole, já mám 10%. A už jsem mrtvej, už jsem zabil mortar. Ačka je zakládama. Buzík jede. Jdu na brutal, normálně, na hulvu jo. Děkuju Deep Zipovi. Jednou mám. Vlaku, jo. Je, jdeš to za, jo, jdem. Prava. Tyba ten elasťák je úplně nějaký divnej, vole, on se tady lehne, vole. S tím flusačkou do vzduchu, jak se to kudu jmenuje. Granátomet. Jo, viděl jsem. Zase je tady s flusačkou. To je imbecil. Prostě, vole. No. Chápeš to, vole. Kterým teď, já jsem neviděl od kterého střílat. Tom prvním, tom prvním. Taken objective button. Jdu dostavit. Já nemůžu, ne, nebo tady. Hajtovaný. Ty dole. Pás, vole, ten vyzerá si automatikem. Až jedu jak pán Bůh, vole, co je? Ammunition. Jo, tu si zvědáš z ruky. Ammunition for you. Myslel jsem si to podle toho Niku, že to nebude holka. There's ammo. Ty vole, jdu pryč. Už je to tady. Pardon. Mám to z krku, vole. We have taken objective Charlie. Pozdrav z Krkona, čule. Vyhrál se něco. Azraela jsem zabil, ty vole, ten nějaký Azrael. Jo, však ten je taky se FBI. Vole, teď to nějak jde, ty vole, to je divný.
jsou nějaký moc lehký, vole. To říkám, vole, public je hrozně lehkej, vole. Už jsou, už jsem tu. Čau. Dár, Katere. A je po baráku jinde. Je dole. Nula. Nážu, jo? Já, co řekneš, to udělám, vole. Já nevím, kde se jsi, vole, tady na chvílovi. Já tě nevidím. Ještě proto jsem tyhle někdo, vole. Vole, bráním Ačko, jako kdyby mi patřilo, vole. Ty vole, dynamit, FBI mě dal. Honí mrt. Nějaký. We have lost objective Charlie. Jo, velice dobrý. Ale ne, fialová byla krásná, tu si tam dáme pic. Dobrý, krásně vidět. Se prochý. Ty se ode mě ještě něco naučíš. To je debil. Jo. To na tom nabodujeme, 4, 5, jo, tam jich jak sraček. Jo. A žiň tam granáta. Skáčou dolů. Tak tam bude sniper. Maestro Tony si tady lehnul. Tak jak to děláte, ty vole, anal navzájem? Zvláštní poza, vole. To nejde. Elastiak jedna týdne. Kanto. To byl respawn, ty vole. Automatiko, Ahmedek. Bacha, Kobe, jsou tam u mě umí smrti, jsou, jestli tam vidíš teďka mrtvýho modráka, tak tam jsou dva u mě. Na bečkem se rodí, tak bacha, jo. Dík. Právě si vypustil besty, vole. No, jednoho jsem dal, no. Jo. Robo, máš je označené, jo? To je jenom beta verze. Jedno mám. Ještě jeden tam je kde. Mám. Tentokrát už si ten borec s tím mortarem, vole, vlezl za zeď aspoň. Já ho taky dal za zdí. A ne, dobrý, to je kádr. Jede, před tebou. No, vidím ho, vidím ho. Většinou byl uprostřed někde. Mám ho zabít? Nevím, pro nic nevím. Ještě dole. Hej, ty jsi hodně potřeboval, viď? Na boje. Kurva, tak kolik chceš, vole? Drop that ammunition! Běžím za nedem. We have the ammo's got your name on it! Ty vole, záda. Nalevo, Bakarobo, nalevo! Jo, já napravo, jí! Jsou všude. Ty krávo, maestro Tonis. Krásně jsou to jmem. We have lost objective apples. Kurva, albečka. Ruzo. Jsem je tam. Ammunition for you! Tady běží prostředkem jeden. Mám ho. Z Raider z Thunderstorm. Ale dal mě taky. Zazdí. Jo, nám zase dřepí na Bčku, vole, ten s ním. Povíhá to úplně na široko. Mám ho. Kurva. We have taken objective apples. Já si chtěl hodit granát, jo. Dík. To uprostřed. Vidím borca, mám ho zabít? Ne. We have lost. Dívej, jak tam dřepí to. Pozdě. Mám ho zabít? To je vole. Tady je, vole, ne? Kurva.
podívej se na něm, ale na desku. Ve vlaku, Albert, pryč. Kolik je? Dobré. Jo, je to dobrý. Dobře nejde, ty vole, pěkný to bylo. Black Capture, vole, best. Máme stejně, chyba, zhledem, já to hodil tady nedávno. Kde co? Máme stejně, Black Capture. Jo, 7, jo. No, no. Aj. Ale Spotu je 30, kurva, parada. No to nejde to, to je pičovina toto. Jo, kam to jde? My to víme, ale stejně to hra. Čau, jsem si to i nakreslil, to se nedá, vole. Co jsi nakreslil? Ten anal, to se nedá. Víš? Já jsem si to myslel, vole. Taky jsem si to zkoušel představit, vole. No ta poza, ne? Anal do analu. To nedá. Jak jste se píchali, to se nedá, no? Nedá. To se bude dolů. To se opravdu nedá, toto. Zachlusu tu kucí. A zkusil jsi dvě kolečka, jo? Já jsem všechno. Normálně dvě kolečka bych dal. Žebra pryč a dvě kolečka a pak možná. To nakresli mi to a pošli mi to nové v tom PlayStationu. Už je tady Alien. Prosím? Je už tady i Alien s náma na tom na serveru. Cože? Tak já se rychle přejmenuji na Predátor. On mě minule zval do party, já jsem tam přišel a on neměl sluchátka na sobě, no, tak jsem tam na ně řval. Aliene! Tady Predátor! Jseš tady! A on nic, ne? Pak jsem pískal, ne, úplně do těch sluchátek, už se to úplně ty vole řval a nic, tak jsem tam byl asi, já nevím, 5-6 minut takhle jsem tam dělal a pak jsem teda vyskočil, ne. Měl si chroumat, ne, jak Predátor. Měl si chroumat. Jo. Pochy vole, až si prdel. Vy už rajete zase, však, proč mi to tam nehodilo? To furt nahrává. Gian Shadow hrajete? Ne. Ne? No. Prostě hráli, ne? We control all objectives. Tak ten na nás můžeš házet furt. To mě to loaduje furt, ty vole. Mám počkat, anebo to mám... Prochy? No? Jde ti na tebe, jo, Robo? Zabil tě, Robo. Jo, tak, a kdo mi asi vyžral toho, vole, za kterým jsem předtím běžel, vole? No ty vole. Hele, já jsem mu bral stopku, ale takže se ho i nehytnul, ty. No, protože jsem mu chtěl dát kudlu, ne? Jenomže jsem nečekal, že nějaký mamlac, vole, mě ho zabije, než k němu době. Vole, tak jsem sniper, ne? Kurva. No, tak vole, vidíš, že za ním běžím, ne, vole? Sniper to vidí, to zastřelí, kurva. No, hovno, vole. A proč jsi zastřelil toho, co zabil mě teda? Jsi si odechtěl vyhrát. Jo, ty kurva. Fialová, ty vole mě zabilo. Co to je, vole, Bír, fialová. Bír? No, tým je Bír a fialová je... No, takže si dám Bír. Ty jsi do piče šicí. A je to. Nemám pivo, vole. Já měl žížu, víš, bylo teplo. Jakmile začíná teplo, ty vole, to je špatný hochu, vole, to prostě začnu chlastat, vole, a... Je to špatný, vole. To spaluje buňky, rozumíš, vole, to je v píče, vole. Člověk je pak debilní, víš? Cože? Co jsi tě chtěl říct, já už to dělám 30 roků, ty vole.
se roku, ale jenom v létě, hochu, jenom v létě. Chlastám. Já půl, no to. Od těch vrát budou, tam byli. Jeden sniper tempa na skalku. No já mám to slyši na skalku, no. Já jsem musel vypnout hru a zapnout. Prostě ničivo, ničivo. Prochy, vole, to nemůžeš, vole, zabije trochu dřív, vole. Vždycky až zdechnu, vole, ty seš fakt, vole, kolega, vole. Ty seš kolega. Jsi sniper na hovno, vole. On stojí vedle mě, oni ho zabijou a volu mi nic neřekne, ty vole, že tam bych poskodil, vole, mlčí prostě. Byl označený, vole. Empire hrajete, jo, Empire Edge, ano. Jo. Empire Edge. Já se kripl. Já. A ti to řeknu a ty budeš nasranej, vole. Dobro, zabili tě. Jdu si pro pivo. Ty jsi takový zmrt, vole, to je rozlík. Ty bys se zdržel se mnou. Tak to jsem zkoušel, nepomohlo mi to ani tak. Argone, dobrý, za chvilku přijdu. Co zde? Hele, hoši, normálně, koupil jsem si Pepsi, ne? Nejmenovaný nápoj, tmavý nejmenovaný nápoj. A říkám, odevřu si ho, ne? Vezmu zapalovač, klasický griff, prostě do otvírání, ne? Odevřu. Rána jak hovado, ty vole. No mi to bylo ustřelilo kozu. A normálně jsem tam měl, ty vole, do druhého dne šlic, ne? Od toho víčka, ty vole. Vůbec to nechápu, vole. Ty, tak na vaše, hoši. Ty jsi šel zažalovat. Ty. Mi vylít ten na rameno a drží mi tam. Co říká, kurva skill. Tak. Je to pivo, no. Hoši, ty vole, no, dneska mi to chutná, ty vole, jsem si jich měl vzít víc. No je. Ne, to už nemá zavřeno, ty vole, to už by nedoběh, vole. Jo, oni mývají, vole, oni jsou držáci, ty vole, to jako málo. Já jsem spokojený, jo. No jo, vůbec jsem se nevšiml, vole. Na levý straně, jo, jsou v průchodu CA, po levý straně, ten hlavní koridor. Šli průchodem, odpalil jsem tam Ahmeda. Máš ho? Je to čistý? Nevím, ještě tam asi budou. A Fila už nemá prolezl, tak to si budou. Mají i Bčko, jo, bocha. Vyberem se. Vaň konec zadu. Na B. We have taken objective Charlie. Mamo. Jakože lejno. Jdeš do Lois, sebe, Prochy, konečně. Vidíš Lois lejnovo. Co jsem si zamyslel? Jsem rád. Tak to někde bude spermomen, vole. Je munición, Fredrich! To je jak někdo může vymyslet jaký jméno, ty bude pro ženskou, vole. Lois hovnová, vole. Já jdu B. Já jdu A. Prcám B. Ježím na A. Ačko čistý. Yes, munición. Kurva, teď tady někdo střílel, tak můžeme čistý. To byla ztracená kulka, víš. A kde teda jsou, jako? Tamhle vzadu. Ty vole, čumte na to. Tohle respawn, no vole. A někoho nezabliju. Já jsem neudělal. Ty vole, má brokovnicu, vole, je tady hnedka na rohu s brokárnou.
pořádku. We have lost objective Charlie. Here, flash your money, John. Oni se na sebe teď narodili, já se nechci zabít toho jednoho. We have taken objective butter. Ahmed. Pacha, je tady schovaný, ty vole. Kriku. Vidím ho, vidím ho. Zatím tím? Mám ho. Dobře. Ty vole, jak se tam vole dostal vůbec za to? Respawn vole, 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 jenom se tam klikl vole, jak pinčučuna vole. Nazdar. Nazdar. Tak na takovýho buzeranta jsem tady čekal. Prochy, jsi běžím. Sentry, sentry, sentry vole, hlídat sentry. Piče. Co je? Jsi to ukazoval. Pojďte si někdo vzít sentry vole. To ukazuješ kolikrát, aniž by se chtěl. Tak si vem, ne? Já ji nechci vole. Oni už jsem dolů vole. No právě, já to hlídám z druhé strany. No ne, ale hlídáš hodno vole. Je ze zádu. Já hlídal druhou stranu ty vole, tak jsem si myslel, že si vezmeš v obrněnce vole, že něco hlídáš, ne ty vole. Tak ty vole, on než nabije, tak co mám dělat vole? Nezbývalo mi nic jiného než utíct vole. To prdele, já nikoho fakt nezabiju vole, jsem pěkně marnej najednou. Málo piva. Tady hodíš mi na boje? Plio. Ze spoda potáčkem. Tamhle. Mám Ahmeda. Nádhera. Jo, on je tady za bunkrem ty vole. Už skočil dolů. Nere, budou, budou. Jsi normální básník. Jak to? Práska. Mám Ahmeda nádhera. Jo, vidíš to. Je, to víš. Silné Homer už. Prochy, jak jsi povyskočil ještě vole, samým štěstím. Bacha, Kantor. Kantor zezadu na... běží na Ačko, teďka je za zadním bunkrem. Oh, she's sniper, like neuvíkej, běž. A má tu MP18. Jo, ne, měl růžový trechy. Sniper. Ty vole, vidím ho, mám ho označený. Tak, další jdou, další jdou od toho bunkru. Kantor už se svičnul, Kantor, to je kádr. Dík, Kantor. Jo, jo. Munition, here! We are losing objective Charlie. Volvo, co tam děláš, ty svině? Jak to, že jsi se mnou, ty vole? Tady vole, za Barsana. Ty jsi šel se, ty jsi se respawnoval na mě, ne? Jakoby napřipojoval. We have taken objective butter. Jo? No, tak ti to hodí ke mně do toho, když to jde. Samo. To nevadí. Aha. Já zabiju. Prochy, pojď mě zvednout. Ale nevím, kde se ješ vůbec. No tam, jak jsem stál. To mám mít takovou jálku, jo. No jistě. We are winning. Jde to vůbec? Jo, jde. No, já už tě vidím. Piče. Pojď, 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 pojď. No vidíš to. Za cečkem. Rodí se za cečkem. Vážím, vážím. On by vám jinak šel dozad, takže... Kolik to váží? Položil život za vás vlastně. Jo. Zabil mě kiwi. Příště si prochy kvůli tobě budu já odírat svoje bloky. Oběžím klidně přes celou mapu. Zabil jsem snajpera. Na cečku 38 milionů. Možná ještě víc. Při dole. Odečti si o těch 38 milionech 3. Ty vole. Jedno mám. Aj, dozad. Respawnuju se za cečkem. Jo jo. Mám bajonet. Asi tam rostou mateří doušky. Asi musím najít držku ty vole, se hýbla kamera nebo jak. A tři procenta do zapíšky, Deborec, ne? Cože? Hej, víš, co mi to ukazovalo, že medic je teďka ode mě 93 metrů.
fakt? Jo, ty vole, to je masakr, vole, to mám na streamu. Číťák, vole. 93 jsi metrů, no fakt, že jo? Oši. To byl na vedlejší mapě, ne, vole? Asi, ty vole, to hrál, to už hrál, to už hrál San Quentin, vole, bodec. Děti nepilce alkohol, jo? Ničí to buňky a nekuřte, vole. Je to hnus. Ty vole, to jsi hroznej. Co je? Co těm dětem jakoby dáváš za příklad, ty vole? Ty tam většině hudíš, ty toho chlastáš, ty vole. Ještě nevím, co budeš toho dělat, ty vole. Nic, to už nejde, jo. Už nechci ale nic dělat. To už nejde, vole. Mně tohle stačí, vole. Ty vole. Mně tohle stačí, vole, no. Vítám, vítám desátého přihlížejícího. Jasný. Jedenáct. Ty blaho. Lidi to je, jsme slavní. Dneska to je pepecka, vole. A teda pro 11 lidí, kteří tady teďka jsou a koukají na, na mě a na naši hru z G-Fraters, neposlouchám. Tak za necelých 32, nebo za, to je přesně, za necelou půl hodinu za necelou půl hodinu, teda za celou a něco půl hodinu. Za celou a něco půl hodinu hrajeme Conquest 12 versus 12 proti týmu z Iráku. Takže kluci jdu asi trénovat. Naživo. For Europa. Takže teďka musíme nepřemýšlel jsi nad tím, že bys moderoval v tom kajímkovým tilku, to je teďka populární. To by ti možná zvedlo hej, sledovat. Hej, ale podívej se na to, já mám, vole, já mám tričko, vole, ve stejné barvě, vole, hochu. A to já nechci, vole, to by všichni viděli moje tricáky, kvadráky, vole, bicáky a to je návodná. Jasné. Jasné, fialový je odraz od stěny, já mám posvícený monitor, víš? Ne, šedá. Nede, ty máš šepici. A jo, vole, ne. To jako, ty fouká. Já hraju venku na lavičce, vole. Jsem připojený na lampu, vole. Jo, jo. Já jsem kokot. Ty vole, jediný, kámo. Dělej, ty vole. Hele, tuším, že tady někdo je. Dobře. Cílo, nelez nahoru. Tušil jsem to správně, vole. Tak jo. Já jsem se nahodil na tebe, teďka tady musím celý po schody. Ty vole. Bochni, bochni, bochni. Zabil mě Bír Fialová, tak to se musím napít. Ah. Je to pivo. Bacharo, po někdo po tebe střílel. A ty vole, dozad, dozad. No, oni jsou za rohem, dva. Mě zvednul deep dip, ty vole, já taky umřu. Ne, viděl. Prvá, oh, vole, risko, šmrtko. Mám 0-3, jsem se rozjel, vole. No, dozadu, ale s pátečkou, vole. We have taken objective Charlie. Špatný podmínky, vole, mě v dešťu zahýbají kulky. Jo, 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 máš jak mají jinou aerodynamiku, vole, to je fakt. Hele, Ačko berou, jdu tam. Nemusíte chodit se mnou, já to zvládnu. Ještě v pohodě. Jdu za tebou. Jsme počítali, že to dáš sám. Jo, jo, jdu si pro Ačko, vole, jako. A čo teď, když to vystřílim, vole, tak budu King jako vado, vole. Ježišmarja, respawn přede mnou přímo, ty vole. Ty kokos. No, tak jsem nedal ani hovno a zabij mě Bír, takže si napiju. A za to nemůžu fakt, co na stream. We have taken objective butter. Nebyl čas, ztrácej čas. Ty vole, fialová. Přijdu po mně. No, tak něco dělej, vole. Ležím, mám 3 HP. Má co je tu. Doplazím se až na to Ačko, borci, protože já nemám pole život. Sapa,
Sacramento. We have lost objective Charlie. Jak to vzniklo to slovo, ty vole? Který? Sacramento, vole. No, tak nějak. Sacramento je město, ne? To je Sacramento. To je Sacramento. A nebylo to spíš Sacramental? Sacramento. No ty vole, co to je, ty vole? Sacramento to je, to vím, vole. Ale tak proč by říkali kurva, když to tak řekneš přeloženě kurva město, vole. Řekneš sakra... Sacramental, vole, no. Tak to je jasný, to je zkomolenina, vole. Jdu si proce, jdu středem, nekrytej. Co mu bylo, vole, proč tady leží? Tam je vzadu. Dobře. Mám ho. Hodím si tady rotaci. Rotaci. Autem z rotationu. Tak, tak. Autem to z rotationu. Hele, hele, hele. Bacha, vypadá to, že je sniper v tom, vole. Jo, je tam, je tam, je tam. Sniper nahoře ve větrníku. Už ho někdo jebl, a to byl ale medic. Jsou podmlnit. Ty vole, nekecej vole, oni se nám oživou jako koučové. Uči vole! Nazdar, Ndidive! Jedeme bomby. Jo, na mlejnu je ten, hajzu. Je tam furt! Hážu granát? Možná tam dolít. A už to padá, vole, aj zlejna. Co tady, vole, na dřevě? Bčko čistý. Uvnitř, no. Vestrole je, Vestrole je. Deep Zipe, dívej se na stream a je Vestrole. Vy baráku. Já jsem udělal jo, dobrý mámo. Slide, ty vole. Fakt? S tolkou. Kurva. Oh my god! No prdele! Ne, na A! Pojď, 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 7 metrů 6, kantore neutíkej! Je to pivo. Preci! A jak to šlo, Andy? Nik? Já ti dám taky, vole. Se nevytahuj. On nepotřeboval. Ne, ale dalo mi to šedé, vole. Dala mi to šel. Já říkám, on nepotřeboval, já neříkám, že já. No vidíš, ty vole. Ty, tak... jo, jo, ty jsi modrá, kdo prdele. Nabitno, když vy máte plno, vole. Co? Hele, za chvilku začíná ten Conquest 12 12 sírákem, vole. Jsme brutál. Tam budou všichni běhat ověšený bombama, vole. Oni nebudou střílet, víš co, oni nebudou mé střílet, oni si vezmou, vole, jenom... Au. Oni jsou zase v tom, vole. 10 metrů ne. Přes věci. Počkej, C-čko v baráku, na spotu, prochy. Jdu tam. Jo. A tady je sniper. Ty vole. Piče, ale jak to, že mi je dal? Barák čistý. Nás je tam 10 u toho mlínu, ty vole, a i tak mi tam někdo dá, ty kokos. No a však to jsem říkal, to byl on, který mě zabil a než mě oživil, tak to. Ale pomusil jsem tě, kantore, to se počítá. We have lost objective apples. Leda kaviárový toasty, vole. Kokos, on mi dal... Sniperou viděl 100, ty kokos. Jak zbroknout, to se mi taky stalo. Jsem level 26 a domination si dávám průměr 20 kill, dobrý, dobrý. Ten fialová, vole. Sniper, bacha. Ty vole, to byl v hamburgu jak svině. Ten fialová nepočká ani než si nabiješ, to je hrozný, vole. A že to je bír? Jo, jo. No tak vidíš, vole. Si nevymýšlím, vole. Jdou na Bčko, velkým. Jo? Otáčka, jo? Středem. Jo, jo. Přes hřiště. Pojď tým mám přes hřiště. Jo. Dídám. Já jsem mu Ačko, víte, že to ty vole, zezadu už. No, někdo mě zabil. Tady to udržíme vši, na Cčko nejdou, vole. Já jsem, ty vole, ono oživil. V
Vražím jak svině, zabil jsem jedno! Ty vole. Já přeskočil, bacha, jde vám dozad, do baráku. Jeze, no, už pozdě do piči. Ty vole, aby si přišel kurvit hru, ty troubiku. Má co je naproti. Já to říkal. Heligra, vole, tam bije, vole, to bylo čumělo. Jo? Enemy hit 4, hodil jsem granát, enemy hit 4. To si ten granát mohl nechat, vole. Fialová bír. Zabil mě bír a už nemám, tyjo. Ale za ním šli další dva a hnedka ho zvedli, to jsou tak mrtě, počkej, mě došlo pivo, já si musím došít pro další. Za chvilku přijdu. Bacha do zad. To bylo nevím na koho. Já nevím, kdo tam běhal teď. Já jsem tam běhal. Běhal tam někdo jenom s jehlou? Jsem tady. Tak pánové. Na vaše. Už tam jdu, Na hlavní, na hlavní. Proti, na levo. Jsem pryč. Mám ho, jedno. Luminant. Iluminata jsem zabil. Co se mi teďka stane? Nic, ne? Kurva, mě to vyhodilo do piče. Bčko berem. Všecko mi zamrtlo. Je na spotu, bacha, je na spotu. Jsem kripl. Ve středu na spotu, na Bčku. Na tom náměstí. Jo? Jo! Co ty vole? Ležíš, viď? Jsou na spotu! Ty vole, to na ní můžeš. Co to je, ty vole? Zabil mě Bír. Nějaký zabil Fialo. Dva oni chodil furt spolu, co se vyživujou. Mě tady nikdo nezvedne, bo. NDDV to by chtělo... na PC založit G-Freighters. Můžeme se klidně nějak spojit a nějak to probrat. A já to samozřejmě musím probrat jakoby se... zakládajícíma členama G-Freighters a nechat jakoby odhlasovat, protože tak byl založený náš tým. V tom smyslu, že musíme být, musíme si to jako, musíme vždycky, když něco měníme, jak to musíme odhlasovat jakoby přímo ty zakládající členové, což je asi teďka momentálně plásnu 7 lidí. A ty když to odhlasujou, tak pak teprve můžeme třeba přijmout hráče, můžeme zase říct, vole, založit nějaký týmy a takyhle. Ale G-Freighters na PC, tak necháme si to projít hlavou a dal bych ti vědět. Na PC. No, na PC. Jakože bylo na počítači, jo. No, jako měli bychom odnož naši na počítači. Ale, jelikož se prostě proti myším, tak nevím, jak by hráli teda. Ne, to by bylo jako by to, teďka co tady Andy Dave píše, tak by to bylo... Na počítači by byl jakoby i tým G-Freighter stejný, jako, je, jako máme my teďka na PS4. Jako bychom udělali další... Ale jenom ten název vole, jako je no, na piču k tomu, jako... Ale to je jedno, tak lidi by to nevěděli, že jo, jaký je ten název. Podle čeho složený, prostě G-Freighters. Neřeší. G-Freighters, Andy Dave, jenom ti... To byl PC tým, jako by tam napsáno, že jo, to by to asi nikdo neřešil, no. No tak jasný, to nikoho nenapadne vůbec. G-Freighters bylo vymyšlený tak, že G znamená gamepad, Freighters je, Freighter je latinský bratr, anglická modifikace do pluláru je, jakoby, že tam přidáš to apostrof S, jakoby, takže jakoby G-Freighters jsou gamepad bratři, jakoby. Takže to jsme kurva my.
Ale určitě bychom se chtěli jakoby rozrůstat, i co se týče odnoší jakoby G-Fighters a hráčů, co by hráli pod G-Fighters jiný hry. Ale je těžký jakoby ty, no já nevím jak to popsat, je těžký to jakoby ukočírovat nějak, aby to mělo nějaký smysl. Zatím teda se věnujeme hlavně Battlefield 1. Zkoušeli jsme NHL-ko, ale to jsme zkoušeli, takže jsem to hrál jakoby já. Jakoby dá se říct, člen G-Fighter se hraje Battlefield 1. A vlastně ve finále to skončilo, takže tam hráli se mnou ještě další tři z G-Fighters. Dík. A pak jakoby my, když hrajeme ten Battlefield, tak nemáme čas na to už hrát to NHL-ko prostě no. Kor teďka, když se bude připravovat ta druhá liga, která bude trošku brutálnější a takhle, takže opravdu hrajeme jenom ten Battlefield. Máme to, dá se říct, už jako práci takovou. Sice bez výdělku, ale práci. Ale jakoby nebráníme se myšlence, my chtěli něco jakoby, já teda přesně nevím, jak nikdy jsem nekoukal na stránky ESUBY a takhle. Ale a nechci se s nima poměřovat ani, protože se to poměřovat nedá. Ale rozrůst se do větších jakoby rozměrů, že by hrál G-Fighters, já nevím, ve finále třeba za Hearthstone, vole, nebo jak se to jmenuje, vole. No, oni na kompu můžou hrát všechno, vole, víš co, tam jsou... To já vím, no nemůžeš. Nikdy nemůžeš záleží hrát všechno. Musíš se vždycky věnovat jedný hře. Přece tým, vole, no, já vím. Jo, jakoby, ale záleží, jaký kompetentní tým on by dal dohromady, že se mě toho lidé. Právě mluví Vicky Killer, člen, zakládající člen týmu G-Fighters. Jakoby rozmístit se do všech platform by bylo určitě zajímavý, to jako ne, neříkám, že ne. Každopádně ty určitě bys si mohli, ty mě máš na Facebooku nebo nemáš? Kdyby se s... Proky máš ho tam. Zabil tě. Kdyby se mě když tak přidal na Facebooku, jsem na Facebooku mogace.cz. A nebo jestli mě tam už máš, tak si můžeme napsat a probrat to, zavolat si třeba pokecat to tady. Protože to je jedna větší... Přemýšlení. Nechceme to dělat tak, že by se udělal nějaký tým na PC a za týden by se rozpadl, víš? Pač ten... Pač by to chtělo, aby se ten tým i propagoval, dá se říct i streamoval nějakým způsobem a tady, aby prostě to bylo jakoby vidět, ta značka G-Fighters. Takže máme všechno, jo, ty vole. Nic, zase se lehnu, vole. Celko. Winner. 43. Dominating. Ale on te grapa, tu mám rád. Došli mi cigára. Tak jim běž otevřít, ne? Ne, do 10 minut uvidíte první smrt na otravu kyslíkem v historii lidstva, vole. Ne, já bych měl mít ještě jedny, vole. Jdu se podívat, za chvilku přijdu. A je to tady. Byl fafre, vole. Pardon. Maši. Takhle to dopadáš chlastat, ty vole. Jo, hele. Nejlepší, když nevíš, když zapomeneš heslo, ne? A dát si nápovědu. Když nevíš heslo, hoď po sobě křeslo. Měl kamoš, ne? Zapomněl heslo, vole. A tady, tak si jdi nápovědu, vole. Co jsi tam dal za otázku? Když nevíš heslo, hoď po sobě křeslo. A říkám, ty seš čura. Děti, nekuřte. Škodí to zdraví. Oka na FB tě nemám. Já vypadám bez brýle, kripl, vole. A ještě no, k tomu jsem... Se vles. Ještě k tomu jsem asi senzibil, no. We have taken objective apples.
To by vadí, že umřeš jako první, jo? No. To jako mluvíš se mnou. Jako tady projektili. Jo. Hej, to jsi mi drz do piva, vole. Prototype, ty tam máš prototype, buzíku a hraješ brokovnici. Tady to je cholera, ty chlapi, tak bouši jeden. Ne, to je špatný. Oši. Tady prototype, vole, dejva jako hodně dobrý, vole, právě, víš. No počkej, na Ačku, jako tam jich je tak 7. No já už běžím. To dáš. No, vybíhaj z Ačka. Ne, jsem to nedělal, vole. No tak to je chyba. Kusí, vole. Ne, tam vyběhne mě, on bude hrát s náma ten quest. To musíme, protože nás není tolik, aby jsme čipili to zpadali 12 hráčů. To Bčko, vezte si na to Bčko. Jo, proto tak to byl, kámo. Ani když budeme hrát s každej za dva, tak nám to nebude stačit. No takže mluvíš zrovna ty budeš hrát tak za dva, ty vole. Vyhul si teploušu. Ty teploušku, ty vole. Budeš kouřit kokota ještě za dva roky v batovským věci, buzíku. A vole. Jsou připomínky, ty vole, to bych blil, ty vole. We have taken objective apples. A tak on říkal, že mu nevadí, když ho někdo prudí, víš, tak já jedu furt. A jo, chvíli asi ho za chvíli utnu, víš? Koho, vole? Vickyho. Wow! Máme rané. Hej, já jsem se naděl na střeše, ty vole. Holo? Máš se, jak se tam schovává ten kusík. Kde je zamčený, vole? Ne, to tam. Nejle, ty vole, jsi nespadný místě s tím sniperem, ty vole. Stavím na to Bčko, čím, pojď sem, pro biku. No, to jsem já, co potřebuješ? We are losing objective apples. Pff, piče. Jak tam máme Ačka, tyhle. Jako, moc se to, musíš vejš, koukej, jo, až sem se dá, koukej, jo. To je to úplně dělaný na to, kámo, to je prostě na co jiného to je, než na snipera, to není na nic jiného. Nevymyšlejte pičoviny a hrajte. Já většinou ti od toho Bčka nabíhají tam ke dveří, takže. Jo, takže přebíhat tam a tam, kde jsi stál asi. Běží. Pěkně, kámo, pěkně. Tak o tomhle jsem přesně mluvil, jo? A kdybys neměl Rigla, tak víš, kde jsi. Školnej. To bylo štěstí, jo. Ale mě nebude mít rád. Já mám s tím... On dostal ode mě už, vole, 4 headshoty, vole. Od koho? Ode mě. Jo. Chudák. Oni jsou v tom podzemí na dvojce. Já vím. Obíhaj nás za zdi. Aha. Hej, co to? Prachy. Hej, bacha, jde tam náčko, jde Vex. Vexo. No. Má rozvazaný kaničky, vole. Jedem. Ale jako samozřejmě, že když zabereš to Vexo, tak už to je to k ničemu, jo? Ale jako by když ho mají, hele, tak to je moje rada, jako. Podle mě jedno z nejlepších míst, co tam je. Jako tady projeti! Prendi! Municioni! Prendi! Municione! We have taken objective Charlie. Jo! Municione! Halfway there, the enemy has the upper hand. Thank you.
říkám prototype a on tady dělá z brokovnici, ty buzíkler, na. Je to public, vole. Ale padá to dobře, ježíš to normálně v pohodě. Funguje to úplně skvěle. Měno preso, medico! Je to by to jemno, no, ono to vždycky pokaždý všem nebudne, víš co, ne? Je to tak, no, prostě jako by vždycky všem to 100% nefunguje, každý mi to vždycky nebudne. Jste furt zavření, vole, na tom Ačku, vole, to je hrozný. My tak pojď dovnitř, my čekáme na tebe, až přijdeš dovnitř. No vole, já tady se snažím se obsazovat, vole, ty další vlajky, že, vole? Jako dostal jsem. Jeden běžel nahoru. A to se dělá jako, jo? Kolik je? 53, ty vole, musím jít nastavit server, vole. We are losing objective apples. We have taken objective butter. Dobrou. We have taken objective Charlie. Tak, já vyskakuju. Dar. Dar. Tik. Jdu nastavit server. Je nahoře. Na tý. Na hradbě. Aby jsme tam měli správy. Jebo lopatkou, dobře ty vol. Pozor, pozor, na tak. Já kozu. A je to. A teďkom běží jeden klám k těm dveřím, zhledy k vám. Vidíš ho na tom ochozu, koukej, já ho označím. Zmrt jak útek dovnitř, srapak. Hustý hoši. Ještě jeden, Fildo. Hej, když dáte, hustý, vole, když dáte na Google BDL Battlefield 1, tak vám to nejde naše videa, ty vole. Mě to vykoplo do píči. Jo, ty vole, spadly mě servery. Mě to taky vykoplo. Spadly servery. Mě to taky před chvíli vykoplo. Mě to teďka jasný. 500 000 odstupního, vole, nezajímá, vole. Kolik? Čuráci, nezasraný, takový dobrý kolosem. Říkal 500 000. V eurách, ne, já jsem slyšel 500 000. Já jsem neřekl. Ne, já jsem slyšel 500 000 jenom, vole. Ne, já jsem řekl, máš asi 5 korun, vole. Neřekl jsem čeho. Neřekl jsem čeho. Jenom, vole, jasný. No to server, jo, už jsem online. Dobrý. Ne BDL, ty vole, ESB. Počkejte, teď už půjdem na to, na ten conquest. Já si jenom najdu pravidla. ESB. No, musí nás být 12. A máme, kolik nás je teďka v party? Můžete se někdo mrknout? 8, jo? Se musí na 6 a 6 roz... No, může. Počkej, tak to tak uděláme. Počkej, já to, vydrž. Já jsem tu já, Robo, Vicky, Prochys, Fila. Filo, hraješ? A budeš hrát ještě tak hodinu a půl? Dobrý. Kobe, Kantor, Dave, to je 8. Plus 3 mám. To je 12, hoši. No já jsem z toho úplně hotový. Počkej. Do piče. No, vidíš to, to jsou ty piva, vole. No nic, tam jsou tři. Ne, to já když tak taky můžu, ale jsou tři tam hráči od QAD můžou hrát. Já založím party. Jo, má co ještě. Hotové, tak je to jasný, 12, dobrý. Já založím party a pozvu je tam, jo? Tak chvilku vydržte a držte mi místo. Ty vole, mažu tě prachy, vole. Ne, ty tady zůstaň.